Dovolte mi, abych vás přivítal na pozápasové tiskové konferenci. Nejprve poprosím o zhodnocení zápasu trenéra rozhodujícího týmu pana Medveckého. Gratulace Svitava a Lubovi k vítězství, zaslouženému vítězství dneska, protože po té, co jsme 30 minut hráli vyrovnaný zápas, tak jsme dostali 28 bodů v poslední čtvrtině, jelikož se nám vyfalovali někteří hráči, asi tři, a Svitavy dali trojky, které měli dát, my jsme je nedali, proto jsme prohráli, jako jsme dostali 28 bodů v poslední čtvrtině. Gratulace zaslouženému vítězství Svitava. Díky. Nyní trenér domácího týmu, pan Růžička. Já děkuji Dušanovi za gratulace. Já to řeknu úplně zcela na rovinu. Dneska Svitavy trénovali dva různí trenéři, první poločas a druhý. První poločas to byl nováček, který byl nervózní, přemotivovaný, nesoustředil se na hru, soustředil se na rozhodčí a dělal spoustu trenérských chyb. A jedna věc prostě musí být, a to je, že basketbal si zejména my všichni musíme užívat, a já jsem tu nervozitu přenesl na svoje hráče. A v poločase jsme si řekli, že změníme tvář, všichni změníme change your face, jak řekl kdysi Ricky Rubio. Tak změnili jsme tvář, začali jsme si prostě říkat, že nemáme co ztratit, že se budeme snažit se soustředit víc na sebe než na rozhodčí, že nebudeme podrážený, že budeme se soustředit na věci, které jsme si určili. A ono se to vyplatilo. Druhý poločas bylo mnohem víc energie z naší strany, hráli jsme konečně rychlej protiútok, poctivě jsme bránili, dostali jsme sice stejný počet bodů jako v prvním poločase, ale ta obrana byla s mnohem větší energií. A za to patří velký dík mým hráčům, protože si ten druhý poločas odbojovali a to vítězství si uvali. Díky. Ještě jich poprosil trenéra vítězného týmu určení hráče zápasu. Pro mě to je Pavel Slezák. Pavel Slezák, nějaké dotazy? Trenéra domácí, tak první meta je splněná. S jakými cíly půjdeme do play-off? Samozřejmě všichni víme, že jdeme na Pardubice, že to je krajský derby, ale já musím říct, že z nás teďka spadne nějaký určitý tlak, protože my samozřejmě favoritem jednoznačně jsou Pardubice. A ten cíl je prostě se vyrovnat s tlakem Pardubic a pokusit se jim to co nejvíce znepříjemnit. A já myslím, že máme natolik zkušený hráče, že to může být velmi zajímavá série. Díky. Když jsou dotazy, tak